Takže dobrý den, já vás vítám ve jménu Pána Ježíše Krista. Dneska se chci opět s vámi sdílet z Božího slova a dnes je téma oslav svou identitu s Kristem. Každý z nás, který jsme přijali Ježíše Krista do svého života, tak patříme do Boží rodiny, jsme bratři a sestry. A Bůh nechce, aby jsme se styděli za to, že jsme křesťané, že jsme bratři a sestry, ale chce, aby lidé kolem nás to viděli. Já dneska, když jsem byla venku a rozdávala jsem pozvánky na shromáždění, vlastně na bohoslužbu, kterou teďka pořádáme venku v Denisových sadech v neděli ve 12 hodin, takže vás všechny srdečně zvu, je to v městě Brně, takže můžete přijet. Budeme velmi rádi, tak jsem byla hrdá na to, že můžu vlastně předat tady tu pozvánku. Haleluja. Takže Bůh je moc dobrý a my nepředáváme jen tak něco. To není jen tak nějaká pozvánka, ale my předáváme život, protože vlastně Bůh přišel nám dát život, vyvést nás z každého náboženství, ale dát na věčný život, proto budeme slavit i Velikonoce. A každý z nás, který jsme přijali Ježíše Krista do svého života, tak máme nový život, tak jak říká 2. Korinským 5. kapitola 17. verš, kdo je v Kristu, je novém stvoření a co je staré pominulo, hle, je tu nové. Takže měl bys být hrdý na to, že jsi novým stvořením, že jsi křesťan, nedívej se na to, kdo co, jak říká a taky si můžeš být jistý, že Bůh tě chrání, kdekoliv seš. Spíš tě chci pozbudit, aby si opravdu kázal evangelium lidem, protože příchod Pána Ježíše se blíží a ještě hodně lidí, co neslyšelo a když neuslyší, jak uvěří. Takže já ráno, když stávám, než vlastně cokoliv dělám a modlím se, tak vidím ty duše, které jdou do zahynutí a neví o tom. Jako já jsem neviděla před 17 lety, ale díky Bohu, že ze své milosti se mě dal poznat, když jsem umírala na zápal plic, tak sám Ježíš se mi osobně zjevil a já jsem předtím Boha vůbec nehledala, vůbec jsem ho neznala, ale najednou se mi zjevil živý Bůh, já jsem viděla obrovské světlo, které vyzařovalo, vlastně ta postava zatím nebyla vidět, protože ta záře byla tak velká a pokoj vycházel a slyšela jsem hlas, neboj se, já tě zachráním. A když se setkáte s Bohem tváří tvář, víte, že je to Bůh a já jsem řekla, Bože, jestli ty mě zachráníš, já budu říkat živý. Stejně jako Mojžíš, který se setkal s Bohem, vlastně ve formě hořícího keře a jeho život nezůstal stejný. Viděl taky hořící keř a Bůh s ním mluvil a byl změněný a pak šel zachránit izraelský národ vlastně z otroctví z Egypta, protože Bůh ho tak povolal. Takže buď hrdý na to, že jsi křesťan. O tom budu dneska mluvit, ať si vás pozbudit, abyste se nebáli mluvit, ale abyste byli hrdí, že jste křesťané. Otče, ti děkuji ve jménu Ježíše Krista za každého, který bude sledovat tento záznam. Já ti děkuji, Bože, haleluja, že jsi poslal svého syna Ježíše Krista, kterého jsi nechal ukřižovat. Já ti děkuji, že díky oběti Ježíše Krista máme věčný život, že nám byly odpuštěny hříchy, jsme nové stvoření v Kristu Ježíši. A já se modlím, Otče, ve jménu Ježíš, aby si pomazal moje ústa, aby si pomazal moji mysl, aby si pomazal moji duši, ducha i tělo. Haleluja, aby si mluvil přesně to slovo, které dneska lidé potřebují slyšet. Já ti děkuju, Otče, ve jménu Ježíše Krista z Nazareta, že žádný život nezůstane stejný, že lidé dneska slovo s radostí přijímají a přináší ovoce do tvého království. Modlím se, Otče, aby si každého pozbudil, posilil ve víře, aby si dal naději, kde není naděje. Otče, já se modlím za každého, který klesá, aby si ho dneska pozvedl, aby si ho občerstvil skrze tvé slovo. Já ti za to děkuju, Bože, ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. A chválím tě a vyvyšuju tvé svaté jméno, který je nad každé jméno. Amen. Takže ještě jednou, já vás vítám ve jménu Pána Ježíše Krista. Takže budu dneska mluvit o tom, haleluja, že se nemáme stydět za Ježíše Krista. Dnešní téma je oslav svou identitu s Kristem.
Takže na začátek se pojďme podívat do Marek 8. kapitola 38. verš. Takže Marek 8. kapitola 38. verš. Pro ty z vás, který máte Facebook a chcete sledovat každodenní vysílání, kázání Božího slova, tak vás chci pozbudit, že můžete sledovat kázání na stránce Živá vysílání / Pastor Svatava Veverková, nebo můžete sledovat Pastor Svatava Veverka / Studium Bible. Dneska jsem mluvila o vedení Duchem Svatým, o Duchu Svatém a ráno jsem vlastně kázala na to stejné téma, co kážu teď, ale samozřejmě Duch Svatý po každý mluví jinak a říká jinak, takže je to úplně jiné, i když máme podstatu stejnou. Takže pokud máte zájem, máte Facebook a chcete poslouchat každý den živá kázání z Božího slova, tak vás zvu. Pak vás ještě chci pozvat na úvod na seminář, biblický seminář o evangelizaci. Budu mluvit o tom, proč evangelizovat, jak evangelizovat, a budu vám říkat návody, jak můžete prostě oslovat lidi a mluvit o Ježíši. Seminář pořádám zdarma, bude to příští sobotu 8.4.2017, takže jste všichni srdečně zváni, a bude to v domě Skala, nemyslím teďka v kině Skala, ale v domě Skala, to je vedle kina Skalo, takže dům Skala, je to na Moravském náměstí. Já ještě vám zveřejním prostě další informace. Pokud máte zájem, napište mě na mail, který dám pod toto video, pastorsvatava.veverkova@post.cz, takže vám sdělím další informace. Seminář bude ve dvou celcích, a to dopoledne, kdy budeme mít teoretickou část a odpoledne praktickou část. Teoretická část budu mluvit o evangelizaci, pak se budu za vás modlit, a praktická část půjdeme do ulic a půjdeme si to vyzkoušet. Takže příští sobotu 8.4.2017 pořádám seminář o evangelizaci. Já každý týden budu pořádat seminář, tento týden prostě jsem pořádala na Facebooku, haleluja, ale příští týden budeme to mít v místnosti, a to v domě Skala. Opakuju, není to v kině Skala, ale vedle dům Skala. Bude to v místnosti společnosti, která se jmenuje Kovo, takže jsou dole na zvonku, prosím vás, zazvoňte dole na zvonek. Nebojte se zvonit, takže zvoníte, prosím vás, dole na zvonek, my vám otevřeme a vyjedete nahoru do 4. poschodí. Takže jste srdečně zvaní, seminář bude od 10 hodin, od 10 do 12 budeme mít teoretickou část a odpoledne budeme mít tu praktickou část, kdy půjdeme do ulic. Takže Bůh vám moc a moc žehnej, takže každého velmi srdečně zvu. A podrobnější informace, pokud vás budete mít zájem, tak mě prostě kontaktujte a já vám prostě ráda dám více informací. Takže pojďme se teďka podívat na Marek 8. kapitola 38. verš. Takže Marek 8. kapitola 38. verš nám říká: kdo se stydí za mě a za má slova v tom spronevěřilém a hříšném pokolení, za toho se budu stydět i syn člověka, až přijde v slávě svého otce se svatými anděli. A ještě se podíváme do Židům, 2. kapitola 11. verš, takže Židům 2. kapitola 11. verš, takže Židům 2. kapitola 11. verš. Takže Židům 2. kapitola 11. verš nám říká: a on, který posvěcuje, i ti, kdo jsou posvěceni, jsou z téhož otce. Proto se nestydí nazývat je svými bratry, když říká: budu zvěstovat tvé jméno svým bratřím uprostřed zhromáždění tě,
budu chválit. Amen. Takže tady nás popisuje, že jsme jedno s Ježíšem a z toho důvodu se nestydí nás nazývat bratry. Amen. My víme, že Ježíš Kristus byl prvorozený Boží syn. Amen. Kterého Bůh poslal, aby zachránil svět. Ale my jsme taky synové a dcery živého Boha, protože jsme se rozhodli pro Boží život, rozhodli jsme se přijmout Ježíše Krista do svého života, učinit ho svým pánem a spasitelem, a proto jsme jedno s ním a jsme tedy jeho bratři a sestry. Takže ty jsi bratr a sestra, haleluja. Takže Ježíš, Pavel, haleluja, se nestyděl za svou identitu. Takže ani Pavel, ani Ježíš se nestyděl za svou identitu, že věří v Boha. Ježíš se nestyděl, že je Boží syn, a Pavel se nestyděl, že je křesťan. Proto směle kázal evangelium a mluvil o Ježíši a sloužil Bohu, kdekoliv ho Bůh poslal, kde ho vedl Duch svatý. Takže on byl Boží člověk. Amen. Aleluja. Takže my jsme Boží taky lidé a my bychom neměli se stydět za evangelium, neměli bychom se stydět za Ježíše Krista, ale spíš naopak by si měl být hrdý. Pojďme se podívat do skutků, do 20. kapitola, 32. verš, takže skutky, 20. kapitola, 32. verš. Takže skutky, 20. kapitola, takže skutky 20. kapitola. 32. verš, pojďme se na to podívat společně a přečteme si to. Takže skutky 20. kapitola, 32. verš. Nyní vás svěřuji Bohu a slovu jeho milosti, které má moc vás proměnit a dát vám podíl mezi všemi, kdo jsou posvěcení. Takže každý, který jsme přijal Pána Ježíše do svého srdce, máme podíl mezi všemi, kdo jsou posvěcení. To znamená, patříme do Boží rodiny, ty i já. Takže každý, kdo se rozhodl pro Ježíše Krista, patří do Boží rodiny. Takže tady to bylo určené pro věřící v Efezu, pro bratry, a odkazuje se vlastně tento verš na bratrství člověka, to znamená mezi bratrama a sestrama, že patříme do Boží rodiny a patříme mezi svaté, patříme do Boží rodiny, do Boží domácnosti. Takže když ty jsi znovu zrozen z ducha, jsme Boží dědici a spoludědicovi Kristovi. Takže všichni patříme do velké Boží rodiny. Boží rodina je důležitější než každá jiná rodina. Protože prostě bratr a sestra v Kristu, my jsme všichni velká rodina. Haleluja. Takže jsme Boží rodina tím, že si přijal Pána Ježíše do svého života. Amen. Tak si bratr a sestra v Kristu. Takže my se máme co nejvíce stýkat, ne se vidět jenom jednou v neděli na bohoslužbě. Nebo někdo vůbec ani nechodí pravidelně na bohoslužbu, ale takhle to nemá být. Proto nám Bůh řekl, aby jsme se stýkali, haleluja, aby jsme neopouštěli společná zhromáždění, aby jsme měli společenství mezi sebou, aby jsme chválili Boha, uctívali, aby jsme prostě Boží slovo, haleluja, aby jsme Boží slovo si sdíleli mezi sebou. Takže díky Bohu za to, že můžeme patřit do velké Boží rodiny. Pokud se cítíš sám, nebuď sám, modli se a Bůh ti dá společenství věřících lidí, který budete mít i stejný záměr a naplníte ten dokonalý Boží plán pro svůj život. Takže je dobré se modlit, aby Bůh ti dal správná spojení, aby si byl ve správný čas na správném místě a se správnými lidmi. Nezanedbávej společné shromáždění, si sám proti sobě, protože vlastně to, co se děje, když se setkají křesťané, tak prostě je tam Boží přítomnost, kde jsou dva nebo tři v jeho jménu, on je uprostřed nich. A vlastně, co získáš ze společenství mezi tvýma bratrama a sestrama, nikde jinde nezískáš. Ďáblova taktika je, že chce oddělit Boží lid od sebe, dělá všechno proto, aby tě izoloval, protože on ví, že pro tebe je pak těžké být sám. Takže ty potřebuješ společenství své rodiny, bratrů a sestru, a neboj se nazývat
lidi bratrama a sestrama, protože někteří prostě říkají, nevolej mě bratře nebo sestro, říkej mě jménem. Ve skutečnosti vlastně se za to stydí a hanbí se, že patří do boží rodiny, že jsou křesťané. Takže nikdy se tak nechovej. Tvé spojení s Ježíšem a jeho církví je to největší a nejčestnější a inspirující identita, jakou jen můžeš mít. Takže oslav to při každé příležitosti, měj radost, haleluja. Teďka nemyslím jako oslavu, jak mají ve světě, ale myslím, aby ses radoval, haleluja, že můžeš patřit do této rodiny. Takže nepřizpůsobuj se světu, ale nech Ducha Svatého, aby Duch Svatý tě vedl a přizpůsobuj se Bohu, nech Ducha Svatého tě proměňuje a služ Bohu, co můžeš, stýkej se s věřícíma lidma. To ty potřebuješ hodně. Pokud to nemáš, tak prostě víš sám, že to není pro tebe jednoduché, protože Bůh to tak naplánoval. To je stejné, kdybys neměl vztah s Bohem živý a Bůh by byl od tebe daleko, jak je od ostatních lidí, tak to není jednoduché pro ně, že? Oni nemají Boha ve svém srdci, nemají Boha ve svém životě, Bůh v nich nežije, proto je to těžké pro ně na tom světě, protože bez Boha se těžko žije. Takže to je tak i ten vztah, ty potřebuješ mezi věřícíma, potřebuješ svoji rodinu kolem sebe. Takže udělej všechno pro to, aby si byl s věřícím lidem. Nevynechej žádné setkání, který má církev. Neboj se prostě, někdo říká, nemám čas, budeš mít čas. Udělej si čas, dej Boha na první místo a uvidíš, že stihneš ještě více věcí, než by stihl normálně. Protože Bůh udělá ten zázrak a nastaví ten čas, budeš mít ještě víc prostě času. Někdy lidé dělají velkou chybu to, že chtějí, aby lidé, kteří nemají Božího ducha, kteří nejsou znovu zrození, kteří nemají v životě Ježíše Krista, aby jim schválili Boží věci. To je špatně, protože žádný člověk, který nezná Ježíše Krista, který ho nepozval do svého života, nemůže nikdy rozumět Božím věcem a Božímu vedení. Takže nikdy nečekej na schválení člověka, ať je to kdokoliv, a vždycky následuj prostě Boha a Ducha Svatého. Takže zmocni se všech momentů na oslavení Ježíše Krista. Chval ho, uctívej ho ze vším, co máš. Haleluja. Takže nevynechej žádné zhromáždění, setkání věřících lidí. Takže rozpomeň se vlastně na slova Pána Ježíše tady v úvodním verši, jak on říká, haleluja, že se nemáme za něho stydět. Že když se stydíme za něho, tak pak vlastně, když on přijde před svého otce, tak on se bude stydět prostě za tebe. Amen. Takže nebuď takový, haleluja, ale buď rád, buď hrdý, že patříš Ježíši Kristu. Takže pokud se stydíš oznámit před světem, svými přáteli, rodinou, členy, kolegy a podobně, že jsi znovu zrozený, i skutečnost členství ve víře, stejně i Ježíš se bude stydět, potvrdit tě před Otcem a anděli. Takže pamatuj si tuto věc, takže se nestyď. Buď rád, někdy lidé se stydí mluvit s lidma o Ježíši, je to jenom proto, že nemají poznání. Jak jsi na tom byl ty, než jsi přijal Pána Ježíše do svého života? Ty jsi taky neznal Boha. A kdyby ti lidé, kteří ti svědčili, prostě ti neřekli o Ježíši, tak bys nebyl novým člověkem, pak bys nebyl novým stvořením. Takže vem si to i z té strany, jaký jsi byl předtím, jaký jsi ty, a udělej všechno pro to a dej šanci dalším lidem, aby i oni se mohli smířit se svým Bohem a mít věčný život, protože je hodně důležitý, kde půjdou na věčnost. Lidé to ani neví. Někteří nevěří na peklo, někteří nevěří na nebe, někteří nevěří ani na nebe, ani na peklo. Oni potřebují poznat, potřebují slyšet a pak už je na nich, jak se rozhodnou. Takže nikdy se nestyď ani v rodině, ani před svými přáteli, kolegy, že jsi znovu zrozený, že patříš do rodiny víry, že jsi křesťan, že jsi věřící člověk. Nestyď se, nebo pak Ježíš se bude stydět tě potvrdit před Otcem a anděli.
Takže bez ohledu na jakýkoliv názor ohledně křesťanství, patří nám ta nejdůležitější identita. Neber to na lehkou váhu nebo na lehkou míru. Neber to na lehkou míru. Takže co by mohlo být více vznešené než přičlenění se Božímu druhu. Amen. Haleluja. K Boží rodině. Takže vždy zůstaň nadšený z toho, že jsi křesťan. Neomlouvej se za prohlášení o své neochvějné oddanosti pro Krista. Nedělej to. Já od začátku jsem byla horlivá, já jsem chtěla následovat Boha, sloužit mu. Ale já se vším, co mám, a byli lidé, kteří se mě snažili udusat ten oheň. A já jsem byla horlivá, radostná, chválila jsem Boha. A chodili za mnou někteří křesťané, řekli, sestro, neprojevuj se tak, takhle se nikdo neprojevuje. A chtěli prostě u mě uhasit ten oheň. Ale já jsem byla vždycky nadšená ze svého Boha. Amen. A jsem dodnes, raduji se ze svého Boha, že mám věčný život, že patřím do rodiny víry. Haleluja, to pro mě privilegium, že můžu být křesťan. Nestydím se za víru. Haleluja, chvála Bohu. Takže nestyď se, neber to na lehkou váhu. Haleluja. Takže nemůže být nic lepšího a vzdešenějšího, než se přičlenit s Božím druhem, to znamená Božímu lidu. Takže vždy zůstaň nadšení z toho, že jsi křesťan. Neomlouvej se za to, že jsi horlivý, že věříš Boha, že jsi oddaný pro Ježíše, jeho církev a ostatním věřícím. Takže nic a nikdo by tě neměl odloučit od Krista nebo zavrhnout tvou jednotu s ním. Dokonce by si neměl skončit ani před těmi nejprudšími výhruškami. Možná ti vyhrožuje manžel, nebo ti vyhrožují přátelé nebo rodina, když nepřestaneš s Bohem a s Kristem, takže prostě to nebude dobré. Takže se neboj pro následování od tvého nepřítele. My nebojujeme proti lidem, ale proti démonským duchům zla. Ty se nemusíš bát, když je proti tomu tvá rodina nebo manžel nebo příbuzní, neboj se, následuj Krista. O to víc buď hrdý na to, že žiješ s Bohem. Nestyď se, vůbec se neboj. Mnozí lidé jsou zastrašení, ale to je jenom proto, že nepochopili, kdo opravdu ve skutečnosti jsou. Kdyby věděli, že Bůh je s nimi, jak říká Jan, 1. Jan 4:4, že ten, kdo je v nás, je větší než ten, kdo je ve světě, tak pak prostě by nemohli takhle jednat. Nenechej se okrádat, povstaň. Pokud máš strach a někdo ti vyhrožuje, ať už v rodině nebo kdokoliv kvůli víře, neboj se, povstaň. Neboj se, běž za Kristem a dělej všechno pro to. Neboj se, Bůh se postará o tvoje nepřátelé, ty se o to nemusíš starat. Spíš víc, když vlastně se podáš těm svým nepřátelům, tak tím víc si budou na tebe dovolovat. To vůbec nedělej. Ty buď silný a pevný ve víře, proto říkal Bůh Jozuemu, že má být statečný, že se nemá bát, nemá mít strach, má být statečný, nemá se děsit. Amen. Můžeme se na to podívat. Jozue 1. kapitola 9. verš. Všichni vždycky s tím nebudou souhlasit, ale ty buď na to hrdý. Ty se okrádáš o věci, protože pak stavíš na první místo člověka místo Boha a dostáváš se taky do spoury vůči Bohu. Haleluja. Takže já se jenom směju, když jde někdo proti mně, která věří v Boha, protože vím, že Bůh to takhle nenechá. Haleluja. On se mě vždycky zastane. Vždycky, vždycky, vždycky. Haleluja. Tak se zastane i tebe. Nedávno mě dal i slovo z Božího slova, že ti, kteří teď se proti mně zas postavili, takže Bůh s nima bude jednat. Takže Bůh se ti vždycky, vždycky zastane, neboj se, následuj Boha. Haleluja. Takže pojďme se podívat do Jozue, do 1. kapitoly. Takže Jozue, 1. kapitola. Haleluja. Děkuji ti, Pane, za tvé slovo, který přináší světlo. Tvé slovo přináší světlo. Já ti děkuji, že svící a lampou pro naše nohy, že mluvíš teďka k lidem, Otče. Haleluja, že jich mysl a srdce jsou otevřená pro přijetí slova. Takže pojďme se podívat. Jozue, 1. kapitola. Haleluja.
Takže Josué 1. kapitola 9. verš. Tady Bůh říká Josuovi a říká to i tobě, to je i pro tebe. Nepřikázal jsem ti, snad buď rozhodný a udatný, neměj strach, neděs se, neboť Hospodin tvůj Bůh bude s tebou všude, kam půjdeš. Amen. Takže všude, kam půjdeš, bude s tebou Bůh. Ty se nemusíš bát, ani se neboj a buď hrdý, že jsi křesťan. Takže pojďme se teďka na závěr modlit. Drahý nebeský Otče, děkuji ti za víru, za sílu v mém vnitřním člověku a pozbuzení neospravedlňovat se při vyznání mé jednoty s tebou a společenství s ostatními věřícími. Jsem potěšen být v Kristu a patřit do Boží rodiny. Nic na tomto světě nemůže být více vznešenější než přičlenění k Božímu druhu. Požehnaný Bůh, takže amen. Pojďme se ještě podívat na pár veršů, a to Římanům 1. kapitola 16. verš. Takže Římanům 1. kapitola 16. verš nám říká: nestydím se za evangelium, je to moc Boží ke spasení pro každého, kdo věří, předně pro Žida, ale také pro Řeka. Takže tady nám Bůh říká, nestydím se za evangelium. Haleluja. Pavel se nestyděl za evangelium. On říkal, já se nestydím za evangelium. Je to moc Boží ke spasení pro každého, kdo věří, předně pro Žida, ale také pro Řeka. Takže je to moc ke spasení. Potřeba, aby lidé slyšeli evangelium, dobrou zprávu, je to moc ke spasení. Haleluja. Kdo věří, předně pro Žida, ale také pro Řeka. Amen. Takže se nestyď za evangelium. Pavel se nestyděl, proto procházel mnohýma věcma protivenství. Nevzdal se. Vždycky kázal o Ježíši Kristu. Pojďme se podívat ještě do Lukáše. 12. kapitola 8. a 9. verš. Takže Lukáš 12. kapitola 8. a 9. verš. Takže pojďme se na to podívat. Takže Lukáš 12. kapitola 8. a 9. verš. Pravím vám, každý, kdo se ke mně přizná před lidmi, k tomu se i syn člověka přizná před božími anděli. Kdo mě však před lidmi zapře, bude zapřen před božími anděli. Amen. Takže Lukáš 12. kapitola 8. a 9. verš a Marek 8. kapitola 38. verš. Pamatujte si tyto verše a meditujte dneska nad nima a přemýšlejte. Znovu Lukáš 12. kapitola 8. a 9. verš. Pravím vám, každý, kdo se ke mně přizná před lidmi, takže když se přiznáš před lidmi, tomu se i syn člověka přizná před božími anděli, ale kdo však před lidmi zapře, to znamená zapře svoji víru, že je křesťan, bude zapřen před božími anděli. Takže nezapírej Krista, následuj Ducha Svatého a povede se ti dobře. Bůh tě vždycky ochrání, pamatuj si a buď hrdý na to, že jsi křesťan a že patříš do Boží rodiny a vyhledávej bratry a sestry. Amen. Který jsou plně Ducha Svatého, jsou tady pro tebe a ty to potřebuješ, to společenství. Haleluja. Zvlášť teď, když žijeme v posledních časech a jsou těžké časy, potřebujeme Ježíše Krista. Nikdy já za sebe můžu říct, já manžela nemám, ale kdybych měla manžela, který jde proti Kristu, nikdy bych ho nedala na první místo a šla bych za Kristem. Pořád bych šla, neřekla bych, když manželovi se to nelíbí, tak já prostě nepůjdu za Kristem, nebudu navštěvovat shromáždění, prostě nebudu. Takže já bych to určitě neudělala, já takovou situaci nemám. Ale pokud máš takovou situaci a sleduješ tento záznam, neboj se vykročit a jít. Tím, že vyjdeš, tak vlastně i se přiznáš ke Kristu a Bůh se k tobě přizná. Možná teď čeká, že přijde nějaká změna, ale nemůže přijít, protože Bůh chce vidět, že ty ho nezapřeš a budeš ho následovat. A pokud toto uděláš, tak on bude jednat se tvým manželem, s tvou rodinou a s tvými příbuznými. Takže neboj se a prostě vykroč, opravdu vykroč. Milosrdenství trvá, já říkám, léto milosti trvá, ale ty sám prostě se okrádáš, nedělej to.
Prostě pokud je člověk na prvním místě místo Bůh, tak to není v pořádku. A následuj Boha. Bůh se tě vždycky zastane. A uvidíš, když budeš následovat Boha, budeš následovat Ducha Svatého, tak ostatní kolem tebe se nakonec podřídí a ještě přijmou Ježíše Krista jako svého Pána a Spasitele. Takže se neboj. Amen. Takže nevzdávej to, neboj se a běž. Haleluja. Nezapírej Krista, nestýd se za Krista, že jsi křesťan a žij podle toho, jak ti Bůh říká v Božím slově. Pak budeš mít úspěch a zdar ve všem. Úplně ve všem. Otče, já ti děkuju za každou, který sleduje tento záznam. Já ti děkuju, Bože, že s klidem promlouval. Já ti děkuju, Otče, ve jménu Ježíše Krista, že oni povstanou ve víře ve jménu Ježíše Krista. Pán ti říká, povstaň a běž, buď hrdý za to, že jsi křesťan. A já se stavím proti všem skutkům temnoty, proti lidem, kterým je bráněno, aby žili s Kristem, aby žili ten svobodný život s Kristem. Já ničím a bořím všechny skutky ďábla ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. A já ti říkám, ďáble, nech ty lidi na pokoji v mocném jménu Ježíš Kristus. Já říkám, oni jsou Božími dětmi, oni patří do Boží rodiny. Haleluja, oni následují Ducha Svatého. Já ti děkuju, Otče, že se dotýkáš právě teď lidí, kteří potřebují uzdravení. Já ve jménu Ježíše Krista vyhlašuju, že se manifestuje Boží moc uzdravující v jejich těle. Já se modlím, Otče, za svobodu ve jménu Ježíše Krista za lidí. Ve jménu Ježíše Krista svazuju každého nečistého ducha. Já říkám, opustila lidi v jméně Ježíš a vyhlašuju úplnou svobodu v Kristu Ježíši. Já žehnám lidem v mocném jménu Ježíš Kristus a já ti děkuju, Otče, že to, co jsi započal v jejich životech, že slavně dokončíš. Děkuji ti za to, Bože, že lidi posiluješ, buduješ, uzdravuješ, haleluja, pozvedáš. Já ti děkuju, Otče, že vychází z každé svázanosti, jsou rozvázání z každého náboženství, falešného učení a to ničím a bořím v životech lidí v mocném jménu Ježíš a mluvím, že přichází světlo a pravda z Božího slova, že jejich mysl je osvětlená Božím slovem a že oni následují Božího ducha. Děkuji ti za to, Otče. Málím tě a vyvyšuju tvé svaté jméno, který je nad každé jméno. A žehnám každému v mocném jménu Ježíš Kristus. Amen. Takže Bůh vám moc a moc požehnej. Mějte krásný zbytek dne a pro ty z vás, kteří chtějí navštívit bohoslužbu, tak zítra ve 12 hodin a každou neděli Denisovy sady v Brně. Je to v spodní část prostě parku. Amen. Takže Bůh vám moc a moc požehnej, mějte krásný zbytek dne a naschledanou.